Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze Solstice Areny. Představíme si dalšího hrdinu a kdo pak to bude dneska? Dneska to bude Artarion. A to je jeden z mých velmi oblíbených hrdinů. V podstatě bych řekl, že mám tři nejoblíbenější. Marka, kterého už jsme si představili, víte, mám úrovni 13. Pak Dawne, o které jsem sice jednou z minulých videí říkal, že ji příliš nemusím, protože to za ní neumím, ale zkusil jsem to a to je sakra silná postava. To pokud se za ní dobře hraje, tak no, po těžkoště teda, pokud proti ní hrajete. A pak Artarion, taky na úrovni 13, to je jeden z těch silnějších a je to, dělá velkou damage, má jako všichni hrdinové tři schopnosti. Tou hlavní je Penetrating Shot, což je v podstatě taková střela, kterou vypustí ze svého luku a zasáhne všechny nepřátelé, které jsou v dráze té střely. Pak má Fire Arrow, což je ohnivý šíp, jak už název dopovídá. A to dělá opět slušnou damage, tentokrát jednomu cíli. A poslední schopnost je Engage, což je takový rychlý přesun vpřed. Rychle se dostanete o pár metrů před a zároveň to vytvoří takový štít před vámi, takže pokud někdo bude útočit přímo na vás zepředu, tak byste měli dostávat menší poškození a navíc vám to zvýší rychlost. A jak tak koukám, tak i základní útok, takže to se rozhodně vyplatí. Artarion je vedený jako caster hlavně, takže sbírá sun, tedy sluníčko, ale stejně tak na engage potřebuje earth. No, to bylo tak základní představení. Jdeme si ho vyzkoušet, máme si tady Fury Potion, dáme hru a ujíme, jak rychle se nám to načte. Tak, konečně jsme se připojili. Teď jsem začal kupovat jako první věc boty. Takže pořídíme. Máte bonus na rychlost, což se vždycky hodí. A dávám to 20. To je vaší hlavní potřebné. Suroviny, to byla taková výměna názoru s Artarionem. Nenechám ho to vzít. Výborně, Kira umí hrát, to je skvělé. Je vždycky důležité. Tak, jsme se netrefili penetrating shotem, ale nevadí. Mám taky pocit, že zajeli truhlu, ano. Tak. To jsme se trefili krásně přímo na dva protivníky. Tak, tohle je zatím taková oťukávaná jenom. Tak, to jsem se trefil přímo mezi. To je škoda. Au. Koukám, že Dunderdame Ava u nepřátel. Aha, vedle. To nezvládá. Tak, uu.
Výborně, a pojďme zautočit na věž. Tak, já si vezmu tady ten bonus. To zničíme už, to nemá cenu. A stejně mi zasáhl, to nevadí. Já už mám poměrně upgradeovanou vzdálenost té penetrating shot. Ohoho, bonus na rychlost, ten se vždycky hodí, protože jste rychlejší než nepřátelé. A to vždycky stojí za to. Díky, Kiro, to je opravdu dobrý. Umí hrát. No jo, jen se změň. Jenže nikdo tě nepodporuje. Hahaha. Se povedlo, tak a teď rychle zpátky. Sebereme truhlu, ale už bych měl dát taky nějaký, už bych si měl něco koupit, protože vedle. Protože nic nemám. Jo, co, když si to zkusit? Tady to bráním, zatím se bojí. To mohlo být skvělý zásah, je to jenom pro jednoho. Tak zasáhneme aspoň jeho. A už se mají na ústup. To ti nepomůže, to ti spíš zpomalí ten vír. To jsem se netrefil, to je škoda. Díky, Kiro. Au. To ses netrefila, ty. Tak, já si opravdu potřebuji něco koupit, ale nechce se mi odcházet z boje. Zatím to všechno zvládám úplně s minimem upgradeů a s nulovým počtem předmětů skoro. Mám jenom ty boty ze začátku, což je teda vtipný. Ale zatím teda to zvládám a asi v tom budu pokračovat. Wow. Tak, to už nezvládám. To už si běž dopředu, já si tady dojdu. Tohle si vezmu, protože mi to zlepší trochu to engage. A se půjdem vyléčit. Tak, koupíme tohle a koupíme tohle, protože nám to přidá jak sun, tak iron na život, což je dobré. A dál už pak, jak je libo. Tak. Vezmeme si jeden štít, víc stejně nemůžeme, teď si vezmeme tohle, máme 233 sun, což je poměrně slušné. A už nám to hezky tady jde. Sníží se nám jednak cooldown a jednak se nám zvýší damage, což je naprosto perfektní. To jsem čekal, že na mě zkusí, ale neodhadl jsem ten směr. To jsem ho trošku překvapil asi. A to jsem se netrefil, no škoda. Tak, pojďme zpátky, nechme je vylézt. Jenom jeden mě zasáhl. To už byl zásah, ale já si umřu. Díky, Kiro. Tak, výborně, a tohle už snad nějak dohrajeme. Artarion je strašně silný, protože dvě z jeho schopností jsou opravdu
ničivé a mají velkou damage. Takže hrát za něho je poměrně jednoduché a zemřel jsem, sakra. No, jakmile se začnu chvástat. Jo, tak to dopadne takhle. 6-1, no, tak to není špatné. Ale už to vyhrajeme. Snad ještě dřív, než všema snad asi ani cenu nic nakupovat, ale tak co kdyby. Tohle byla poměrně jednostranná hra, teda nakonec. I když ze začátku se to zdálo být poměrně vyrovnané, ale ve výsledku neber mi to na Kiro. To jsem minul penetrating shot, ale... vezmeme si ho. Double kill. Možná by bylo vhodné ještě kupovat tohle po těch životech, protože máte i to i Earth tam, kterou Artarion potřebuje. Bonus už brát nebudeme, není třeba, myslím, že máme jasnou převahu. Teď jde jenom o to, je co nejrychleji zničit. Artarion je opravdu silný a pokud by mě nebavilo za něj hrát, tak bych řekl, že je takzvaně overpowered, až příliš silný. Jo, vidíte, Hemokovi seberu hnedka půlku zdraví. A je konec. Takže 10 bodíků. No jo, good game byla pro nás, pro ně moc ne. Škoda, že to nebylo více vyrovnané. Bylo by to zajímavější, jak pro mě, tak pro vás. Získali jsme 449 valorů, skvělé, takže si dáme znova ještě jeden zápas. Abychom tu měli aspoň dva, uvidíme, jak rychle to bude, třeba, to se mi to vrátil zpět. Třeba tady bude hodně rychle a stihneme i třetí, o čemž teda trochu pochybuji. Tak uvidíme, jak rychle nás to s někým spáruje. Tak to bylo rychlejší, než jsem si myslel, to snad ani nebudu... to ani nebudu stříhat, tu pauzu, čekání, to bylo jen pár sekund. Tady občerstvím a počkáme, než si to načte, což možná tohle to asi... Třeba, kdybych měl porovnat Artariona, protože máte několik hrdinů, třeba tady zrovna Jericho, Artarion, Kira. Kira je úplný support, to je to... Jednak může znehybnit nepřátelé a jednak léčí hlavně spojence. Nic jiného v podstatě dělat nemůže. Jericho je na půl caster, na půl support, což caster má ten svůj solar beam, nebo jak se to jmenuje. A to jednak léčí, jednak dělá damage, což je skvělé. Pak může dát silence nepřátelům, tedy že nemůže kouzlit na chvilku. Ale jak si všimnete, tak Jericho i tady Artarion máme stejný života. Tyhle hrdinové mají hodně málo života. Stejně jako Kira, stejně jako, myslím, že Marco, stejně jako Rascal a tak dále a tak dále. Ale někteří dělají o hodně víc damage než jiní. Třeba právě tady Artarion, ten dělá hodně damage. Jo. Marco to samé. Rascal ani moc ne a hlavně hodně rychle umírá. A koukáme, tady má někdo skin, tak to bude asi hodně zkušený hráč. Tak ho trošku poškodíme. Musíme se zaměřit na Kiru nepřátelskou. To si vezmu s dovolením, protože Johnny X toho moc nedělá.
A škoda, mohl jsem mít trojitý zásah, to ses netrefil, Johnny. A já si vezmu tohle. A ještě si vezmu tady. No, to asi nechám jemu, ať si to vezme. A on stejně umře, protože se zasekne u zdi. A koukám na nepřátele. To je to, prostě on... Musíme jít po Kyře. A poté jsem se snažil jít jen já. Kdybychom šli všichni na Kyru rovnou, bylo by to o moc snažší. Tak. Tak, vem si to, no, skvěle. No, to je výborné. No, a máme triple kill, tak skvěle. Zvýšíme věž a jsme na tom stejně. Výborné, pošli tam ten solar beam, ať je zasáhne hnedka na začátku. Dělej, no, výborně. Tak, pošli ho přeze mě ještě. Dělej, pošli ho. No, škoda, že ho neposlal přeze mě. Nemám zdraví. No, to jsem teda moc nevychytal. Nikdo z nich nechce útočit na Kyru. To je zásadní chyba. zásadní chyba v téhle kombinaci, když má nepřítel Kyru okamžitě na ní. Já tady přehazuju jednoho za druhým. Vezmu si tohle a půjdu... výborně, půjdu se vyléčit. No je to poměrně vyrovnané, sice je to taková šílená houpačka, že si vždycky všichni vybijeme a najednou si ničíme věže. Není to takový ten postupný útok, což je lepší, ale to je aspoň akčnější. Tak, musíme útočit na Kyru, vy, joudové. Tak. Vedle. A jsem přesně čekal. Ježišmarjane, to byla moje chyba. Mám jenom 2 sekundy. Já nemám nic, s čím bych mohl útočit. Všechno je na cooldownu. To je nepříjemné. Zapte tu Kyru, vy blbci. Že mi někdo vysvětlit, proč tyhle dva idioti neútočí na Kyru. Skvělé, že útočíte na bombasta, opravdu bombastický. No, tak díky, no, tak ty hlavně sám stojíš jak blb a nic neděláš. Tady rejč normálně. No. Bude za chvilku rage quit, protože a je škoda, že z téhle hry nemůžu rage quitnout. Vedle jak tadyhle.
To jsi nevychytal, i když on se tam nějak divně zasekl. Tak, to se nakonec povedlo. Teď zapte tu Kiru. No, to byl hezký zásah. To jsme zbytečně se tam zdrželi a teď už jsme mrtví, takže tohle bude na prd. Ne, prostě oni na tu Kiru nebudou útočit. My se necháme radši zabít od bombasta. Kira jde jako první. Vždy, vždy. Akorát je moc pohyblivá svíňa jedna. No, jak má support, tak bere ten moon. Tohle z toho a to zvyšuje movement speed. Takže rychlá svíňucha. Ach jo. Jakmile budeme opět ve třech, tak se musíme zaměřit na ní. Má, výborně. Jedle, jak to jedle. Tak, to už se nezvládl. Je to krásný, no. Že si tady Leonis útočí na Bombasta, ale už jsme mohli zabít Kiru a mohli jsme to dokončit, no. Prostě idioti. A kolik máme? Zhruba 23 minut. A... dáme ještě jednu hru. Sice jsem v takový náladě, že bych to... No, ale jo, tak jo, tak dáme ještě jednu hru. Snad si zlepšíme náladu. Ještě naposledy si zkusíme ukázat něco s Artarionem. Protože první hra byla taková nevyrovnaná, druhá už byla lepší. Už to nebyl tak jednostranný zápas, ale prostě ta neschopnost mých spoluhráčů se zaměřit na Kiru byla opravdu frustrující. To při nejmenším. Ale musíme uznat, že jejich Kira byla hodně dobrá. Ale bez ní bychom to dali. Kdyby neměli Kiru, kdybychom ji vždycky se snažili zabít jako první, tak bychom to dali. Protože Calamity není zas tak silná. Calamity jde hodně rychle dolů. Tu zabijeme poměrně rychle. Zvlášť já jako Artarion. To je hned. A... Bombasta už pak nějak doděláme. Tohle to bude trošku těžší o něco. Proti nám bude Brutus a Hemhawks, což jsou dva silní hrdinové. A Artarion, což je taky že silný. A my máme opět Jericha, který je pěkně, ale je to slabý. No. On to není ani support, ani pořádný damager. A to si vezmu, děkuju. On to není ani úplný support, ani úplný damager, je to tak něco na půl. Což je trošku nemilé. Au. Hmm.
To se nám podařilo zabít. To bylo opravdu těsně, než nás zasáhl. Ten druhý. A já se musím držet zpátky, protože jakákoliv střela mě od Arteriona už zabije. Au. Tak ne, ještě to má slabé. Ještě to má slabé, ale už to nebudu pokoušet. Už se pojďme vrátit rychle zpátky, něco nakoupit. Máme 360, to není moc zlaťáků. To není moc zlaťáků, to se stačí jenom na tohle. A možná se nám našetří peníze 250, než budu moci jít. Ne, to je jenom kousek, ale nebudeme čekat zbytečně. Pozbíráme nějaký iron, abychom měli trochu více života. Tak, co pak to tady máme? Proč na něj neutočíš? Ne, nech ho to vzít. Tak, výborně. To si taky vezmeme, i když to není přímo pro nás. Pro nikoho z našeho týmu to není. A lepší to mít my, než nepřítel. Je přece jasné, tak. Tak, napapej se, brute. Oh, double zásah. On taky, a už ho nestíne zabít. Vedle. Minul mě i heal. Bacha, ať na tebe neskočí, přesně takhle. Au, au, au. Tak tenhle tady on tam má taky slušný dosah. Ten už bude vylevlovaný. Alex Mack. No, on si bere bonusy, hlavně když je tady, když jsou tady tři nepřátelé, no tak. To prosím vás nedělejte, pokud vidíte, že naproti na ostrůvku jsou tři nepřátelé. Tak si tam rozhodně neberte žádný. Ne, telepo. Díky, to si vezmu, protože ty jsi naprosto neschopný, děkuji. Pum. Vylečíme se, nemáme peníze na nic, takže jsme na tom zle. Tak vypadá, že zatím jediný jsem já, kdo někoho zabíjí. A vezmeme si tohle. Ještě teda Hemlock jednou zabil. Ten Jericho je opravdu těžký. Běž se vylečit. To byl dobrý zásah. Asi vezmu, když teda do toho nejdeš. to jsem minul penetrating shot, to je škoda. Ale vezmu si tohle. Internet connection. Please ensure your internet connection. Wow, tak to nám zazlobil internet. To bylo nečekané. Snad už to funguje. Jo, vedle, jak ta jedle. Tak. No nějak to trochu zlobí ještě. Uvidíme, jestli to bude v pořádku. Tak opět si vezmeme tohle, za 600 pádio a pak půjdeme do offhandu a relik. Tak, vezmeme si trochu života. To by mohlo zmást, nebo trochu bychom mohli mít převahu vůči tomu druhému Artarionovi, který tolik života snad nemá, pokud... No, to byl hezký zásah. Pokud na vás takhle běží, je dobré penetrating shot vypálit ještě dřív, než je v dosahu, protože on tam dojde, než to vystřelíš. A takže nám vypadl internet nám, nebo to vypadlo jim, nebo co se děje, sakra, tohle stalo. Wow, tak tohle se stalo. Wow. Tohle se stalo poprvé. Asi pravděpodobnější je... tady nějaký. Tam byl nějaká neviditelná zeď. To jsem šel bokem.
proto jsem se netrefil. To si vezmu s dovolením. Děkuji. Au, ten má dosah teda slušný. To jsem chtěl vypálit rychle a překvapivě. Ne. Netrefil jsem se. To by mě zajímalo teda, co to bylo za problémy s připojením. To tě dostali, chlapče. To tě dostali a mají powerplay. Já už jsem, nejsem ještě sekunda a už můžu rychle. A půjdu sem. Tak to bylo teda hodně zalamené. To jsem teda zalamil. To jsem zalamil ještě víc. tak aspoň jsem se vyléčil. To mohlo být double kill, já jsem se právě snažil double kill. Zasáhnout oba najednou. A nakonec jsem nezasáhl ani jednoho. A teď to dostanu přímo do čumáku. A mají powerplay, což je nemilé. Máme nějaké peníze, tohle už mám, že nakoupené, jak si koupíme tady tu robu. Tak. Máme pouze 260 sun. Ono se ho tady moc neobjevovalo. Z těch náhodných bonusů na zemi. Your tower has been destroyed. Zničili nám věžičku. A vezmeme si... Ne, já se z toho nedostanu. Ne, nedostanu. Prostě nedostanu. Takže bychom tuhle hru taky prohráli. To už by mě opravdu naštvalo. Vrať se zpět. Nechoďte nikdy takhle pryč. Nechoďte nikdy takhle dál. Zůstaňte u té věže. Ta vám bude dávat podporu. Bude útočit zároveň. Wow, to jsem se netrefil. Vidíte, takhle ta věž útočí. To si vezmu. Vezmu si i tohle. Díky. A jdeme na něj. Pojďte sejmout toho sráče. Víte, jak se drží zpátky? Máme 108 základní útok, což není vůbec špatné. Tak, to byl výborný zásah. On má ten bonus na život ještě. Rychle si vezmu tady pohyb. Máš smůlu, chlapče. To mi nevezmeš, to je moje. Tak. Skvělí jste sami, držte se blízko nějaké věže. Zůstaň u toho. Jestli tam půjde, tak opravdu ztrácím naději v tuhle komunitu. No samozřejmě, že se... Zůstaň, ty moje. No, tak mi to vem. Zůstaň. To je jak napsat, jo, na idiota. To prostě... To nemá cenu. Zpět. To si vezmu s dovolením. Mám malý cooldown, zůstaň tam. Tak, teď... Pr-
proč se přibližuju neustále k tomu, to nechápu. To si vezmu, díky. Ještě, že mi to vyléčilo. Pojďte zpět, pojďte se stáhnout zpátky k naší věži. Protože ta nám bude dávat podporu. Občas bych si přál, aby tady byl chat. Ale chápu, z jakých důvodů to není. Vraťte se vy, No, tak jste to prohráli, tak vám děkuju. No. Dvě porážky kvůli neschopnosti spoluhráčů. Takže to bylo parádní zakončení Artariona. Upgradem si to, teda pokud nás to nechá, si nenechá, protože jsem omylem klikl na play again, což nechci, rozhodně nechci. Mohl bych totiž náhodou narazit na ty stejné hňupy, jako jsem narazil teď. Engage. Sničíme si cooldown, protože čím rychle... Co jsem to zase přijmul? To byl haphazard. Že to byl haphazard? Jo. Jo, můžu ho nějak odstranit? Nevím, nemůžu, to je jedno, nechci ho. Tak, to bylo všechno od Artariona. A ode mě... Artarion je silný hrdina, pohyblivý hrdina, takže pokud máte rádi takové ty rychlé typy, sice je poměrně chabrus na život, dá se docela rychle zabít, když si nedává pozor, ale vzhledem ke schopnosti engage, se kterou se dokáže vyhnout nejednému útoku, tvoří poměrně obávaného hrdinu a pokud se za něj naučíte hrát a pokud si ho trochu vylevelujete a zvýšíte si některé atributy u jeho schopností, tak jeho využitelnost, jeho schopnosti jsou opravdu nebezpečné. A myslím, že tak dobrá polovina hrdinů na seznamu v Soulsvist aréně si na něj musí dávat opravdu velký pozor, protože by je mohl snadno zabít a hodně rychle. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video. Pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odebírat, pokud už neodebíráte. A pokud byste měli nějaké otázky nebo připomínky, dejte mi vědět v komentářích, já vám na ně rád odpovím. Takže jo, tak díky.